na ty DLCčka, že věči. No, já tady... Přijímáš všechny DLCčka po druhý. Já bych tě musel zabít asi. Tak já jsem šel na hotel. Jo, fakt, abych tam dneska nešel. Jo, tak, jako to bych řekl. Na hotelu jsi moc daleko, Ačko. No, pozdě, no. Počkat, to je Cock Quest Assault? Ano, my friend, Cock Quest. Ježišmarja. Vy to je dobrý. Nás vychvapí úplně dořiť. Kurva, proč mají o stovku tiketů víc? To je nefér. Protože Assault. Já chci mít všechny body a všechny tikety. No, aby měli nula, aby měli dva tikety, aby se mohli podívat na obraz. No, jsem moc daleko, začne hrát, ztratí o dvě vteřiny u mě. Ty vole, no, my friend, co to jako bylo, můžeš to prozradit? Já jsem pokládal, že nitkové miny a oni jak si padli. Vidíš, spolu, to bylo určitě to míkův cíl, teda to bylo tyho cíl. Jako úplně naložené LAV, když se mohlo krásně odpadnit javelina, no to začne pokládat miny. No strike nás sabotuje, že jo? Jako what? What the fuck, man? Strike u styca. Kde je jména? My friend. Dělat to mě jako, no. I'm gonna kill him, jako podíval se do ksichtu, ten tank si jako řekl, what the fuck do you want? Že tam něco jezdí obrněnýho, no samozřejmě, no tank. Já jsem si říkal, že něco slyším. Double kill. Good work, no, dostal RPG, budeš pohled RPG Mife nebo Javelin teda furt teďka? RPG, tady Javelin je useless. Zabíraj Ačko. Jo, to mě pod náma. Jsou uvnitř Náčko, prve. Smáv, pole, jsem 100. Smávně píchne do ksichtu ten creeple. Dík. Tak ho zabanuj, že lol, že cheatuje. Dobře. Že používá nefair taktiky. To Ačko jmena, Ačko. No jo, strejku, hele, všechno jedno po druhém, prosím tě, se neposer. Jdeme na Ačko? Asi. Jo, už jsem na Ačku, všechno dobrý, prosím tě, klídek. Ještě ale dost času. Ale buty, durý. Granát, hári, je tady chlapek, jo? Dobře, tak odstřelím, řekni mu, že... Už jsem ho odstranil. Řekni mu svoje loče, to mě mám hitmark. Je tady další chlapek! Dobrý. I told you. But it's really... Ne, já jsem tě neposlouchal, jsem mu zabil Coltem in the face. Zaminovám to tady, my friend Česko, jo? A pak to Česko zabanu, to bude nejlepší. Jseš admin, no? Jo, já jsem admin povar, hurdur. Kde jsi to, mesakra, pojď s náma. No jo, ježiši, vy taky byste kooperovali ve hře, co není o kooperaci. Ne, přesně. Ne. My friend, enemy dick. A vypadni odsud, vole, tady dobře. Jsou vypadni odsud, vole. Tome, defib, prosím. Jo, no, já vběhnu před ten tank, abych defibnul tady idiota. No ba. Tady to máš. Díky, ten tank zdechnul stejně, ne? No vidíš, tak jsme šikovný tým. Máme někoho s amem, potřebuji ammo. Ne, zabíraj F, zabíraj G, zabíraj C, zabíraj D, zabíraj všechno. Žvu na support, protože chci ammo, on odběhne, vole. Dobře, půjdu support, no. Stačí spokoj, já se zakopnul. Po mně někdo asi 5 vteřin střílel v kuse a ani jednou se netrefil. My friend, už je support, minutu. Budeš moc dělat 3-4 ustanovy. Přes. Kde jste, pánové? Náč. Už spavnuju se, já jsem měl klasu na support, ať máme teda munici v týmu. Víš, že zabírají všechny body úplně, yep. Ostatní. Víš, že je sice hezký, že máte Ačko, ale že taky jenom Ačko nestačí. No. Nebojme, asaldíme na hezky, na asaltu vyrejpí do prdele. A na Ačku není nikdo. Jo, protože všichni se už spavnují zevnitř, škoda, rozežírají to tady všechno. A tady po nám tank napravo, dívej se, to na je BMPčko. Bity Arko. Ježiš, to je to samý. LAV 250. Ty víš, co jsem myslel? Byl fakt, Tome, co ty jsme na to? Já už jsem, no. Nevím jak ty, ale já už jsem fakt. Už na nás, už tam jeho, už náš tam na něho hážeš C4, tak snad. Máš jde ten target, jdu po něm. For mother dick, comrades, suck my... Vždycky. Střel tady tu svině do ksichtu. Klik! Proč ještě ta svině není střelená do ksichtu, Wolfa? Už je? Fajn. Viděl jsi to, my friend? Viděl jsem, že jak se tam vyběhl. No? Mother Russia. Drs. A i asplody. You did good, my friend, you did good. Já jdu na Dčko, protože Dčko jak si nám odsakovali. Já bol. Jsi munici? Teďka ne. BTR-ko. Kde? Snažím se marknout. Vidím ho! Je prázdný asi, jo. Jo, Ečko. Kam jdete, Cčko? Já jsem na Cčku, zabíjám. Mají frena, Fku je tank. Aha, to je přes moře. Někdo po mně stříli, takže to asi nedám moc dlouho. Jdu tam. Z toho tam jde na nás tank, no. Jím 4-1. Ty vole. Za nama, z vrchu. Z toho koksaku jebaného. Já jdu naproti, to tady mrdá, tady nějaká zdechne. Vemte si kluci munici, hop, granáta. Nezýbám, ran.
Naproti na F-ko je tank. No, však jsem říkal. Tak já to potvrzuju. Dobře. Ale nepotvrzeno informace, že na F-ku se nachází nepřátelský tank. TV hovna. Jsme TV tady... hovna. TV lol. Na B-čku je tank. Na B-čku. Všude je tank. Na B-čku je víc tank. My friend, slyším tank. Jo, to máš má pravdu, takže máme potvrzenou informaci opět. Je to znovu potvrzený. Můžeme potvrdit informaci, že na B-čku se opravdu nechází nepřátelský tank. Můžete mě potvrdit, že se na G-čku nachází voják? Za náma. Fak? Dobrý. Na D-čku se nacházel voják, ale na to teda jsem chtěl, jak se dívat do prdele a to teda jsem. Na F-ko jde tank, ne, to není F-ko, na C-čko jde tank. My friend, would you agree with me that we have to save here this position securing Hurdur? Deutschland. Brales. Kurva, to je debata zase. Tady je nějaká obrněná, jo, na C-čku je tank, můžete ho někdo potvrdit a zabít? Hele, zabíráme D-čko, až ho zabereme, tak můžeme ti pod... Sniper, nech zemi. Zemi. Ty v... No, říkám, vole, hni a Wolf. Lol? Lul? Ustřelil mě hlavu, no. Jde k tobě. Je tady je zničená celá budova a zůstala tady jenom prázdná tabule skla, visící ve vzduchu. Pane, potřebuji se spavnout za mě, vole, on tady po mě fapuje. Ne, ne, tak retarde uhlí. Buguje hezky, Battlefield. Slyšel jsi to? Spavni se na mě, my friend. Ne, ty retardy, tak na uhlí. Pod náma, ty vole, je mrtvý. Au. Ten granát. Pánové, můžete mě pokrejt, já běžím na D-čko za vama, ale asi to nezvládám sám. Jdeme k tobě, jdeme. Já nepotřebuji, abyste sem šli, no, dead. Jste neschopný. Jste neschopný, normálně. My friend, levo od nás je LAVD, jako co s tím naděláš? Mám na něho hit. Tak to je pěkné, opravdu. Teďka jsem potěšil, že máš žít, jako. Koukej na mé skóre. To jsem cool, co? You are amazing. Chceš? Ty vole, jo. Cože? Jak jsi to dokázal? Luck. Shit. My friend, can you get him, jako, nebo se na ně budeš furt usmívat, ten Magret? Well, he could disabled, my friend. Tak to nestačí. Snad, ne? Přesně, out dead, no vidíš, mě zabil ještě, jak jsi to posral, Hawkins. To posral, bo. Streku, no, dokud to není vehicle destroyed, tak to nechci. No, tak a mám vehicle destroyed. Good job, my friend, teďka mě vysakuj tady. Potvrďte někdo, že zabírej C-čko a běžte tam. Potvrzuji, že zabírej C-čko a we have to run for... C-čko. Tam. C. Kill him. Je tam motherfuckera, viděl mě, utečte pryč, jde po nás, pryč. Je tam koksekr na stromě. Jo, hážu granáta. No, už si doházal granáta, Wolfe. Au, samozřejmě, au, au. Protože buguje hezky Battlefield, tak mě ho to nenechá půl hodiny nefibnout. Kdo zničil sakra ten výkon? To je za náma, pěchota. Metr ho dostal. Nice. Kde tady pěchota a míci? Pěchota se nás snaží obejít, jedna down. Druhá mě dostala, běžej kolem rohu. Otočte se. Jo, tam někde běžel. Je tam tank, Tome. Abrams. No, super. Ho, anihilujte. Ty vole. Tak radu na... Je, slova jsou těžký. Tak já jdu na... A, tak nejdu na metro. Metro zklamal si mě. Já jsem ti tak věřil. Byl jsi jako můj syn. Na D-čko jede tanka. Jako tvůj syn, ale vidím to. Nechci mi říkat, ale losing game jako battle completely. Úplně... Kdyby jenom completely. Strike víc než completely to už bohužel nejde, jo? Tak jako completely je to maximum, to máš vymaxovaný. To je pravda. No, tak vidíš. A jde sem další tank, protože máme málo problémů. No jsou tady tanky, no, tanky, LAV, Jeepy, vyberte si co chcete, ještě že ty rotačům tady jsou obyvatelé, tady nejsou. No Jeep, obyvatelé. No, ten Jeep je super, někoho právě roadkillnul, já jsem tě pomstil. Limit jako. Angry no, boy and alien. Pojď tomu, jedem v Jeepu, rozkosíme všecky, půjdem. Prosím tě, ten Jeep je úplně na sračky, ne? No, ne. Hez, ty vole, hezká práce, Wolfe. Víš, co my co uděláme, obložím C4 a najdu na... Ne, neukládá nic, C4 ustanovena, bitch. Dívej na to, to my teďka co udělám hrdinsky. To bude, no. Jedu a úplně tě zabije po cestě. Vy. No vole, boom, Wolf dead. Je tam. Super. Jednou si něco neskurvil, gratuluju. Já jsem zabil někoho jiného, ten tank je furt naživu a chcí, prosím. Já jsem odpadl ten Jeep, on proběžil totiž kolem něho, odpadl jsem to, zabilo nějakou pičce, co vyskočil z toho tanku a ten tank mě našel a došel si pro mě, ale hoří. Mohli byste to dorazit, my friend, prosím. Já se respawnuju. Je down. Dostal z ho? Musíme se naše domovský body Ečko a Gčko, my opravdu ztrácíme úplně hru kompletně. Kde domov můj? Ježiš. Kde domov můj? To až tak špatné. Poda hůčí. Kde domovský bod můj? To funguje. Metku. Tea time, would you like some tea, bitch? Jaký strike měříš tady tea time, titán a řekni mě nějaký point jako na další. Gčko. Knifuj tě metrom mimochodem. Jo, perfektní, protože chtěl tvůj rok tak. Já nechci bankovat, jo.
Pod mostem, je debil, je marknutej. Jo. Jdou přes vodu. Na knihu, to je blbec. Na druhé straně ještě jeden, mamo. No, epic fail. Ano. Další, vole. Take this blinding sun to your fucking ugly face. Na mě někdo procento healthu navíc. Jako, na... díky. Nahoře. Retard. Granáta. Máme tady tanky, vole, musíme vzít ty tanky. No tak nejdřív, ale musí zabít toho chlapíka, co tě chce zabít. Je dole, mají frny pod tebou už. Je pod tebou, no. Děkuju. Dobrá práce, Strajku, zaslouží si medaily. Takovou tu bramborovou, co dostáš ve školce. Strajk se definu, proto na 30 tady minut. Tankem, no to máme poměrně... Mají frny, tak ten tank zničí, dívej se, tak to udělám easy, dívej na to. Dead. Hezky se zničil, no. Ole a dead, no. To je BTR-ko. To je tank a BTR-ko, to jo, tak. Tak to je o to veselější teda. To je sranda, no. Strajka nám smetli z povrchu zemřiky. Zostaňte na živu, no přesně, mě sundali z povrchu zemřikýho, no. Strajkovi nezbyl ani masné kule. Ale vole. Už mu zůstala jenom ta bramborová medaile, co dostal za to účastnost. Za montování ventilku, myslíš, jo, jako. To je kolonel level 10, jako ten. Víš co, to je taková ta medaile, kterou ti dají, když vědí, že absolutně sakuješ koky, ale nechtějí ti říct, že úplně sakuješ koky. Přesně řeknou ti jako amatéry bramboru, které jsou drahé. BTR-ko je down. A to je asi všechno, co je down. No. A taky naše morálka. Jede sem na G-čko, jede tank. Na G-čko jede tank, bo, tank děkuji, nezabal. Abrams. Děkuji, to mě potěšilo, pravdu. Potvrď to, Wolfa, zničo. Dobře, potvrzuju. Potvrzuju to, mám, ano, prohráli jsme. You've got to be king, my you son of a bitch. Metro nám moc nevěří, teda. Víte o tom někdo? Jo, Wolfa, víme, nebo je. Tak máš, pošlem tam RPG, pancéř odpustil. Mám hit na motor. No, tak ještě strejku to nestačí, jo. Musí se snažit víc, vojáku. Až to udělá. Ty vole, Wolfe, držu boty tvoje, ty si myslíš, že jsi voják, vole. Wolfe, byl jsi na vojně, řekni nám taktiky boje do toho. Dobře, přesně. No, jsi moc potichu na to, aby ti bylo něco rozumět, no. No tak teď. Pánové, nabíjet! Tak Strike nabije. Teďka moc budete čekat, protože jsem přijde do očí a bum a bum, Warden, no. Teď jak to ukáže teďka, dobře, takže směle útočím na tank. pojď to naběhnout, bastarda. No a odpálíš se, no. No. Ano, Tomiku, vidíš fucking cheater, you see? You are cheater again. Tome, já jsem odpojil tank, jo. Jste všichni happy, už tleskáte, kde je ten masivní potlesk? Oni hodil jsem ti jasno, my friend, hodil jsem ti tvoje vlastní ammo, doufám, že... Jo, děkuju, to je easy, jo, dopravdu. Já jsem mrtvý, oni hodí munice, jako Na G-čku je, víš co, tahle hra vůbec nemá úplně skorvený netcode, takže kolikrát věci ani nefungovaly, já cheatu. You are cheater, you are big badass cheater. Co nás postřílelo jako stůl? Já nevím, já absolutně netuším, Wolfe. Arko a pěchota. A je friend to Berkut, kamo, tak je to modré nebo ne? Ne, Berkut je svítivě zelená, Wolfe. Svítivě zelená. Tome, ty baguj tam své kamarády. Já jsem se tam takticky schovával, Strajku, víš? To je něco, co ty neděláš. Ty se jenom, ty jenom vezmeš své tělo a hází se na nepřítele, dokud ho to nepřestane bavit tě zabíjet. To je všechno, co děláš, Strajku. A pak si vyfapuju. Mhm. A Wolf má starou holku. Ježiš, to já nečověče. To já strčím k babům. A vyblíduju se aut. Ty strčíš babům, jo? Ještě, že to Wolf neslyšel. What? Nic. Já si počkám na video, ano. On to vystřihne. Já to vystřihnu. To je hajzl. My friend, jsou tady targety, mohl bys něco prosím tě vyfapit? Ne. Dobře, naser si. Jsou za rožkem, jsou za F, na F, na F. No, tak si byš za rožkem. Neříkáte taky tak rohlíku? Nebo to ne. Říkají na Slovensku? Ne. Někde ne, takhle říkají rohlíku. Na Slovensku. Byl tam voják Wolfe, jo, jestli si se nevšim. Však jsem si všiml, protože z něj mám zastřené, jsem 89% na něm. No, no, tady ta hra má, tady ta hra je slavná pro svůj friendly fire, co? Čili jsme nehráli s tím se Strakem hardcore a to byli zabanováni. No. Tak já bych vás taky zabanoval, aby pročítovaní bastardi oba dva. Ale počítu, to je Gulvovoman. Ne, to je Strike Karkant, vole. Karkant. Ty jsi říkal, že tady je nějaký divný. Já jsem si říkal, že jsi nějak moc potichu, Wolfe. Jo, já taky vím. Au, já jsem ve vodě mrtvala, hol. Dead. Na Ečku je BTR-ko, jestli někdo jako můžete přiložit ruku k dílu. Právě mě má to BTR-ko, no. Tak jsme na tom podobně. Přiložil mě dick to the face, no. Kriste. A se tady jde tank. To dělá Wolf v sobotu večer. Já jsem tak udělal moje, jsem mi potřáskal dickem. Stačí, Wolfe. To není ani politicky nekorektní, ale to jenom nechceme vědět. Dobře, ale je to funny. A seš potichu, jo? To jsou krásné věci, jako. To musí být zajímavý, probudit se s dickem on my face. Tak jako Rabot ti může co povídat. Ale na tom Age... Konců Wolf taky, no, tak jako to je... Dead, ale i vy, kdybyste nekecali capiny a nezabili tady ten tank. Wolf se budí taky s dickem on his face. S tím svým, ale...
No přesně. Hele, je tam tanka, hele, vidím na tom mostě, udělal jo, bys to, nebo... Já vidím, no, ale já s tím AKčkem jako moc nezmůžu v opiku. Zůstaň naživu, zůstaň naživu. Jsem naživu. Jsme tak že to nejde jako líp to. Au, oni po ně střílí, Tome. No tak jako to se dá čekat, Wolfe, v PvP videohře vydaný v roce 2011 společností DICE. Ona se jenom střílá králíky na prdě. No, jsme tady jak na střelnici, no trochu. Trošičku víc mají. No kurva, já furt kam se pohnu, tam prostě damage. Tak no, granáty, tak ty máte taky jeden hovada hnusný. No, dead, fuck. Počkej. Ale naše skvada je první. Taky to navíc kurvíme, no, ale jako... Mám něčího Glocka, nevím, proč má někdo Glocka. Já, mi se líbí. Wolfe! What? Ještě by si měl střílet Friendly Fire, aby byl ještě víc na hovno. Teda Friendly Fire, víš co myslím, jsem auto. Máš medic kit, nebo neumřej, já kurva, on umřel. Hej, je tam v té vodě týpek, zastřelil to mi. Ne, já jdu zabírat pointy, když uděláme všichni ostatní hovno. Dobře. Už mi teda jsem defibnil, nebo mi teda taky zastřelil, jakože tam, jo, ono zastřelil znova, tak to sorry, no. To už myslím, že jsme tak jako tak prohráli, no, ale můžeme to ale zkusit. Prču, velkou prču na... zlík. Někam jede tank, co já vím. Počkej, já udělám tady teďka velkou salátu. BTR-ko na F-ku. Promícháme salát, klik, bum. No to nemíchej salát a zase mi to BTR-ko na F-ku. Dobře, už jdu. Dívejte se na mě, jak jsou hrdinský. For mother Russia, comrades, do not take your dick on her. Run! Hurá, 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 we're dead. No. Hezký urál. Stand for ground, for rodina. No za rodinu, za Stalina, hurá, pod kola jsem skočil a zakopl jsem a rozbil jsem si hubu, dřív než jsem chtěl něco udělat, prodal jsem taky. Ohromné, my friend, jsou skoro jak ty člověče. To je za tu rodinu, no. Ano. Můžeme zkusit tuhle hru ještě nějak, jo to nejde už vyhrát, no tak. Už nevyhráme, to jako už je, there's too late to do anything, jako. Aha, řekl Strike a vyfarpoval si do říči, jako ach. Pravdu, my friend. My friend, jak to zvládáš jako vypo? To máš tak dlouhý, nebo musíš ho zalovnit? To má Strike Extended Magazine. Přesně, já jsem zapomněl. Long barrel. No, přesně, heavy barrel, square grip. Já chci heavy barrel, já chci heavy deep, heavy deep, jako a všecko. Proč mě zabíráte body? Protože were fucked completely a... Strike už nemá morálku, víš? Strike už zdal boje, jo? Přesně. Wolfe, proč je ten tvůj kulomet taková strašná sračka? Cože? Proč je ten tvůj kulomet taková strašná sračka? Perfektní zbraň, assignmentovní. No, RPK mě řekneš, že Tome? Já nevím, to je ten Enfield nebo co? Jo. Jo, to je ten kulomet, ne Enfield. Ten je dobrý. To je sračka. Je. Jsi taky sračka, nikdo ti na to neprdí tady. Takhle já to mám napsaný v životopisu. Jo, tak to je perfektní. Který nemám napsaný. Dimáčko, nebo co děláme? Já bojuju na C-čko, já zabírám C-čko. Wolfe, ale tvůj boj se nepočítá, ty jsi tady jenom, abys jako nic neprovedl doma. Ale to je Minecraft, jako můj boj tady, okamžitě. Myslíš můj tábor, jo? Můj tábor, dobře. Minecraft. Minecraft, ano. Můžeme bojovat? Minecraft je ní heptu. Já tady válčím, hele. Koukni se na moje skoro a uvidíš, jak strašně válčím. No, já jsem dead. No. A už jsem dováčil. To je špatné, to mi kdo válčil, člověče, já se dováčil. My jsme tak v prdeli, že to jste tak má tolik optimismu, že máme 3 body ze 7, no tak je to dobrý. Tak toho striku tak dáme global offensive, ne? Hele, je tady LAVD, jdem ho zničit. Mohli bysme, hele. Dívej, on mě neví, dívej na to, ono mě neví. Ježíš, ono mě neví, to je tak krásné, klik. Už o tobě ví. Už o mě neví, už je mrtvý. Ale věděl o tobě. Tome je tam další. Majfer, co se teďka stalo, týpej, když se spavnul do toho BTR-ka vybuchlo, tak ho to z něho vyhodilo, protože měl ještě imunitu na spavn. Takže dva to zabilo a jedno to má pustilo ven ještě. Po spavnu, takže má spavn protekce ve vejklu, že to nezabije. Jež nějaký prosecký je squad leader. No já jsem squad leader. Mám hodnost, ty vogo, na tomto na výložkách vedle blesku. To tak. My friend. Atakuj. Tome, tam v té budově. Já vidím, no mám 2% healthu. Tady setkání. No, teď jsem se udělal granát do obliče. Setkání třetího druhu? Ne, my friend, setkání. Problém se s mimozemšťanama, co? Mimozemšťani everywhere. What? Kill him, Tome, doraž ho. Já nevím, kde je. V té budově nahoře. V tý, kde jsi byl ty? Jo, jedám. Jo, děkuji, doraž ho. Ani procento jsem za to nedostal. To bych, bych tě šel defibnout, ale to bych nestihnul. No, vysral jsi na mě, dobře. Jo, nemám tě rád, nenávidím tě, Wolfe. Padni pod golfový vozík. My friend, pojď, neumírej za boj. Proč jdu dešel mě tady.
A my jsme Rudaše. Na Slovensko. Za rodinu, za na huri duri, budem šermovat, lol. Vidíš ho tam, jo? Ne. Death. Proč ještě není mrtvej? Starý už je skoro mrtvej, to či o to jde nebo co? Tam je zasraný chlapek a nikdo z nás ho nemůže jaksi dostat. No, no a teď tam je tam. Zasraný tank jenom. Ale hovno tank, dívej se na to, tank, hurra, hurra, dead. Hurra, hurra, Ibr Ales dead. Ano, hurra, hurra, Ibr Ales. Víš co, starý je pro všechny, pro nutí, pro něco. Hlavně když mu platí vám tedy. Myslíš, že Ibr Čar, čo? Au. Počkejte na mě, hlavně se teďka buďte v té budově schovat. Prosím tě, já jsem tak strašně dead, já nevím, co se děje. Vydrž to mě, vydrž. Já tě mám trauma z téhle bitvy. Počkej, dívej, dívej, dívej. A, fuck. No, jména, hezky no, tak jsem tě defibnul. Já se schovám, outdead, tak nic. Nikam se neschováš už, Wolfe. Přesně, já mám moc velký dík na to. Wolfe, jsi hlavně na tom moc potichu. Jo, sorry, no. No. Víš, že tam trčí prostě spod peřiny člověče, ten dík a ten tank mě vidět. Díky, stačí, jo? No, jo, on ještě je poslední. Wolfe, to až po 11. hodině. Až po 11. tam taky stream, že to musí být až po 11. hodině, jo? Dobře. Jsou tu prý nepřátelé, měli bych se střelit. Tak je, vaporizuj. Dobře. Vapor, vapor, amur, amur, dik, dik, dik. Od. Strejku, kupuj si legálně DVD filmy. Samozřejmě. To mi kanceluješ legální premium. Mhm. Dobře. No, tak Wolf tady spadnul z kopce. Ne, já jsem naživu to. To Strike. Tak Strike spadnul z kopce. Tank šel to the face. Můžeš ten tank zničit, máš k tomu dostupný vhodný prostředky? Vhodný prostředky ano, ale... Víš, nemáš skill, co? A i ten skill by byl, ale ty healthy nejsou. Tak healthy máme já zas. Tak jako můžeme spojit síly. Tak. Můžeme shareovat, jo. No, už jsme dospojovali síly, tak koukám. Ano, tam, no, ježiško te. Já odpálím ten, tak nebojte se. To no, zbývá. Já vím, jo. Dívej. On odpálil mě. War mother... War... Dead. Jste teda odpálil. Jo. Telefon, hned co tu. No. Takže má 100% healthu, jo, prej, takže. Nebo to asi ukazuje toho vojáka, co je uvnitř, co? Jo. To dává víc smyslu. To je super, jsem se tady spawnil na úplně jiném kontinentě. V tom telefonuje, jo? Falešně telefonuje. Tomu volají ze zamlazovacího salonu. Aby objednal svou starou. Dělá právě objednávku. Víš co, vrázky už se hromadí. No přesně, jako. AEKáčko není asi ultra long range, co? Ne, ne. Asi nemá smysl se pokoušet. Musíš jenom single fire a to by ti nefungovalo. No to je, ono to je problém, protože ty dáš single fire, ale než trefíš draw run, tak se dávno dohýle. Právě. Půjdeš později do práce, Strajku. Už je 23. Ještě okamžik to bude, to už tady, ta prohra už bude rychlá, jako. Myslíš výhra? Akorát teda škoda, že jsme nic ti nedali jako výhru, no ale... VTR na Bčku můžeš. To už bych asi chtěl moc, pokusím se. Marknutý před tebou, jak se dívám já, směrem na Dčko. Zezer po nás střílí. Střílí, no. Dev, granát, down. Rychle ale zaleze, tam ještě ten vzadu. No a další vepředu před náma. Nevím proč po mně nestřílil dřív, ale nevadilo to. Ještě žiješ? Jsou tam dva při nejmenším, tři. Tři. To už nešlo. Nemám ani jednoho. Wolf hraje, ale telefonuje, to je super. Wolf telefonuje. Jsem se chtěl spawnout na metra, spawnul jsem se mám na Wolfa. To je chyba. Tady je mrtvolo uprostřed námořskýho. No, tak jsem v prdeli. Kudy? Ano, Wolf leží v middle of nowhere. Kurva, zase BTR-ko nahoře. Co zabíráš? Bráním F-ko. To už strajku nemá smysl. To jsem realizoval, ale musím se aspoň ještě snažit. Víš, že realizoval znamená, že jsi to uskutečnil.
Musíš říct, že jsi to realizoval. Also down. Tady je furt ta jedna tabule z klave vzduchu. Tak, you know. Buguje hezky, Battlefield. Jsme tak v hajzlu. Co to je AO? Já vím, že to je nějaká area, ale jaká? To je jako, že ho vidíš, že area of spot, nebo nějak tak to je. Nějaký bullshit, já no? Taky přesně nevím, jak to je, no. Wolf nám řekl, on byl v armádě. Kde se flákal? Kde se flákal a hovno dělal. A teďka zase dělá Master of Hurdur. Dobrý spawn. Úžasný. Metro asi znovu umře, jsem ho defnul, ale ne, přežil. Ty máš lékárničku, Metro. Tak jsme tady ve vagónu. S Rekou jdeme do Španělska a už nikdy se nevrátíme. A vyhraješ tím válku. Jep. To bude bolest, ta prohra. Ale snažili jsme se. My jsme první skvada, takže na nás to není strajku, tahle prohra. Musíš to brát takhle. To je fakt, že na nás to není, nicméně jako stejně. Ale jako prohráli jsme samozřejmě. Prohráli jsme jak si měl. Tak ale nemůžeš vyhrát všechny bitvy. To je fakt, no. Taky nemusíš všechny prohrát, ale jako... Už se nedá nic dělat. Nějak tak, asi bych to řekl. A Wolf mi z toho boje odešel a spí. Já jsem čekal, že jsi na druhé straně, že se na tebe spawna budou odstřelovat a ono hovno, ty jsi tady. Tak to nevyšlo. Wolf spí, no, ten už je down. Wolf už skončil. Wolf skončil se životem. Jak tak. To SVDčko má tak retardovaný scope. Hrozný. Už máš teda stáhlý Daisy, jo? Mám stáhlou armu, ještě Daisy jo, nemám. No tak Daisy má 200 mega. No tak to už nebude takový problém. Ten scope je tak strašně malej. A i ty čárky jsou strašně široký. Mhm. A je v tom mi přesto hrozně blbě vidět. Jep. Jsem dead, takže už mě to nemusí trápit. No, tak naštěstí, už jsem dead. Tady to už nebude trvat moc dlouho, no. Utrpení nebude dlouhý, jo, říkáš. No, už to chvíli ke konci. Kdybych ještě uměl odstřelovat, to by bylo tak fajn. Víš co, třeba když mám odstřelovačku, tak umět odstřelovat nebo tak něco. To by bylo fajn. To by bylo dobrý, no. Zase, já jsem asi pětkrát chcípnul, jsem po pátý defibnutý. Já jsem nesmrtelný sniper. Yep. Au. Je tam to LAVčko. Tohle je strike last stand. No jo, no jo, no jo, no jo, no jo. This is very dense, strajku. Přesně. Tak ale snažili jsme se, co to šlo, no. My jsme měli nejlepší skladu. Můžeme říct, že jsme se opravdu snažili, jo. Ale jsi noob. Jsou noob, no, jsou druhej noob. Poměr zabití a úmrtí 2.17. To je značka, že je to OK. Mm-hmm.